Stala jsem se zase sekretárka i vidím a chodím do školy. Ráda tancu, třetím rokem chodím na jenský tance a druhým rokem na step. Ráda vyrábím a proto chodím na keramiku. Ráda sportuju a proto jezdím nahoře a ležuju. Mám ráda zvířata, proto bych se v budoucnosti chtěla stát zvěrolékařkou. Věnuju se modelinku a hraju v muzikálu.